před kamerou máme Kristýnu Hrabalovou a Nikolu Tomanovou, které v semifinále přerovského turnaje zdolali polské hráčky. Zeptal bych se, Kristýno, co podle vás rozhodlo dnešní duel? No tak ze začátku jsme se tahali hodně, měli jsme hodně no ad, ty jsme naštěstí docela vyhrávali a jak jsme dali na 5-3, tak už se to zlomilo a tak už jsme všechny gamy vyhráli. Druhý set byl celkem jednoznačný, no asi více než jednoznačný. Se uvolnili a už jsme hráli. Váš výkon byste celkově asi zhodnotili? Průměrně. Průměrně. Dobře, a co pokládáte jako vaše plány do budoucna ve vaší tenisové kariéře? No, třeba vyhrát tohle turnaj. Ano. To je hezké. Nejbližší plán. A nějaké další desítky. Čtyři. Tak jo, slečny, děkuju za rozhovor a gratuluju vítězství. Děkujeme. Hodně štěstí. Děkujeme.